Ty opičko malinká, musíš jo odpustit. Ono běhne celý kolo! Honziku, neřvi, prosím tě, jo? Pojď ke mně, pojď. No pojď, Štěpy. Pojď za tátou. Honzik zůstane v kuchyni. Štěpa to otočí do kuchyně, jasně. Hop. To se naučíš zvedat se takhle, no. No dobrý, no. A jdem. Už po kolinkách, jo. Jdu. Za Honzíkem. Tak, brácho, uhni. Já jdu. Tele